že nakonec zamířila mimo bránu, ale teď pozor na Nedvídka, který dává gól. Nestrašila samozřejmě, Viktor Nestrašil, autorem první branky dnešního zápasu, Kaut. Stále Kaut. Zikmund byl před bránou a Zikmund dává gól. Ladislav Zikmund byl dostatečně důrazný na brankovišti Dominika Groha. A Kladno vyrovnává na 1-1. Za zdržování hry, vystřelení puku mimo hřiště. No a rána Holíka, která končí v bráně. Já bych řekl, že překazil Patrik Machač. No a elegantně se prosmíkl, krásná akce Patrika Machače, po které zakončuje Miloslav Hořava a je opět vyrovnáno. Já jsem jen koukal, kde se to v Patrikovi Machačovi vzalo, protože ač použiju staré hokejové kliše, hodil si své soupeře jako stádo oveček. Hela, který se přítil nebezpečně do obraného pásma a teď na druhé straně povedená kombinace Tuma Klos a je to 3-2 pro kladenský tým. Stále Macháč, Hořava, Macháč a krásná další kombinace, tentokrát už Patrik Machač na jejím konci a dává zaslouženou branku za to, co dnes předvádí na ledě. Zasloužená odměna, 4-2 pro Kladno. Kaut. Štych, jeho dobrá střela a je to 5-2 pro Kladno. Který už přežil 50 sekund ze svého oslabení a Kaut dává krásně gól na 6-2. Branka v oslabení. Přikryl. Má na druhé straně Strnada. Strnad dává 7. gól kladenského týmu. Krátce po prostějovské přesilovce přichází 7. kulka. Mejdl. No a bude tady bitka. Hajný proti Štychovi. Štych má zatím navrh. Není se čemu divit, že zrovna tyhle dva se do sebe pustí. Vždyť Hajný se mimo hokeje věnuje i boxu.